Takže já vás vítám u prvního dílu z mého českého let's playe a jak vidíte, tak už se tady trochu kryju, ani nevím před čím, ale to je úplně jedno. Trochu jsem se vybavil a asi bych šel do toho, takže počkáme chvíli, až dojdeme tam dolů. To bude trochu uchylný, ale to je jedno. Jo, takže vás ještě pozdravuju, dobře. Se pozdravíme. Takhle se otočíme. Pak si možná no tak pak si prdneme, že jo? Prsy neprdnout. Že jo, tak lepší než 10 doktorů. No a teď teda skáču dolů. Konečně jsem dole. A jdu si zabít tu ovečku. Hele, ona je tam slepička, tak nejdřív slepičku. Chci papáníčko. Vlnu nezbírám. Já vlnu prostě nezbírám. Ty, Kubíku. Vlnu nezbírám. No dobře, už jsou titulky, takže ahoj.